Materiál číslo 43 je plán práce Rady města Tišnova a zastupitelstva města Tišnova na rok 2016. Tak jak jsem řekl, byli zastupitelé seznámeni už ve strategickém výboru. Jedná se o jakýsi výhled naší práce v příštím roce. Otevírám rovnou rozpravu k tomuto materiálu. Jsou nějaké návrhy na úpravu? Nevidím, zeptám se veřejnosti, zda je nějaký dotaz materiálu. Také nevidím, nechám tady hlasovat o tom, že zastupitelstvo města Tišnova schvaluje plán práce Rady města Tišnova a zastupitelstva města Tišnova na rok 2016. Kdo je pro? Děkuji.